Nováku! Proč piješ Ejframa lébla? Já nevím, mi na něm pořád něco vadí. Copak to? Dneska lítají andělé. Jo, archanděl Gabriel. Co se to dělo? Lítali andělé. Co by se dělo? Naši chtěli na Černoletě do Říma houpat zvony. Tak jsem jim to musel zarazit. Těžký, Janko. Těžký. Spíš ztrátový. Ztratil jsem od času, nic jsem nevydělal. Je nenaříkej. Bůh ti to vynahradí. Já? No to by bylo dobrý. No co taky je Bohu 100 000 let? 100 000 let je Bohu 1 minuta. No, co je Bohu 100 000 korun? 100 000 korun je Bohu 1 haléř. Poslechnu, archanděli Gabrieli, jsou tak hodnej, přimluvěj se u Pána Boha, aby mi dal ze svýho 1 haléř. Tak jo, rád se přimluvím. Proč ne, že jo? Ale budeš muset hod minutu počkat.